není holube do pičí. Telefonuje pičo, volá ještě kretén, volá. Thank you.
Říkej, ne čuráku dementní. Za 50 metrů. Myslíš vážně, ty pičo, vole. No, ty seš kus debila, vole. Žurák vymrdaný, vole. Ty vole. Čo je na blbá vole. Piča, vole. No ty seš piča, že? No další Pražák vymrdaný, ty vole. Pičo, jeď. Ježiši, vole, další Pražák vymrdaný, vole. Bože, jsem jí vyprtlený